Tak po menších technických problémech, výměně počítače a podobných srand, tady vítám Jana Kalába a později přijde i Marek Polčák, přednáška Blender Open Source 3D. Takže dobrý dopoledne, já vás vítám na přednášce Blender Open Source 3D. Tak, jmenuji se Honza Kaláb, studuju první semestr tady na fakultě informatiky, s Blenderem dělám tak asi 3 roky. Tady na té webové stránce najdete asi tak v pondělí podklady tady pro tu přednášku, kdybyste si ty dokumenty nebo ty věci, které budu předvádět, chtěli vyzkoušet, nebo projít ty slajdy, tak můžete. Se mnou tady by měl ještě být přísedící Marek Polčák, který, jo, si tady vpředu. A ještě přišel Martin Šrimpl, to je tam ten človíček v modré mikině. Takže kdybyste po skončení přednášky měli nějaké otázky, tak buď na mě, nebo na Marka, nebo na Martina. Tak, historie Blenderu. Blender se začal vyvíjet někdy v roce 98. Vyvíjela ho společnost Neo Geo a Not a Number Technologies. Byla v té době uvolněna pod shareware licencí a ty dvě studia je používaly u sebe pro tvorbu svojí grafiky. Jenže studia potom následně zkrachovala a Tom Rosendahl, který byl, myslím, v Not a Number zaměstnancem, tak byl pro ten Blender velmi nadšený. A domluvil se s nimi, že když jim dá 100 000 euro, tak oni mu dají zdrojové kódy od Blenderu a stane se z toho, bude to vydáno pod GPL licencí. Takže Tom Rosendahl udělal sbírku, asi za 2 měsíce těch 100 000 euro sehnal a od té doby je Blender vyvíjen pod GNU, GPL. Tak, co Blender umí? Blender to umí velmi mnoho. Rozumím, když děláte nějakou 3D grafiku, tak v prvé řadě potřebujete nějaké modely, které se pak budou následně renderovat. Ty modely můžete v Blenderu dát z polygonů, křivek, metaobjektů nebo NURBS křivek. Dál můžete v Blenderu dělat animace, těm modelům můžete nastavovat jejich materiály, takže jakou budou mít barvu, jak se budou lesknout a podobně. Můžete nastavovat textury, takže třeba, aby to dřevo vypadalo opravdu jako dřevo, tak si vyfotíte to dřevo a vlastně ho nanesete na ten objekt. Když už to máte všechno připravené, tak to potřebujete vyrenderovat nebo vykreslit. To ten Blender umí taky, má v sobě vlastní renderovací jádro, nebo můžete použít externí renderovací engine Jafrey, který je o něco lepší, ale pomalejší. Já zatím používám ten interní toho Blenderu, ale Jafrey jsem svého času taky používal. Je to na vás. Když už si tu scénu nebo animaci vyrenderujete, tak přímo v Blenderu na ní můžete udělat post-processing, to znamená ten obrázek doladit, jeho barevnost, jeho jas, kontrast, nějaké efekty jako rozostření a podobně. To všechno můžete dělat přímo v Blenderu. A Blender pro Linux už má v sobě knihovny FFmpeg od verze 2.4.2, takže přímo z toho Blenderu už si to můžete uložit třeba jako H264 nebo Xvid. Na Windows to bohužel zatím není, ale příští verze už by se tam měl objevit taky. V Blenderu se dají taky dělat hry, protože má v sobě vlastní herní engine, který zvládá i fyzikální simulace pevných těles, ale k tomu se pak v přednášce dostaneme. Veškeré události v těch hrách se pak programují přes skriptovací jazyk Python, přes který se dají do Blenderu psát i různé zásobné moduly, to vám tady taky předvedu. Tak, ovládání Blenderu. Ovládání Blenderu je takové svérázné. Pokud jste někdy dělali v programech jako 3D Studio Max, Maya Cinema, tak už jste zvyklí na to, že nahoře máte nějaké pěkné menu a všude máte plovoucí okýnka. V Blenderu nic takového bohužel, nebo možná bohudík není.
Protože Blender se celý ovládá, převáz velké části ovládá přes klávesové zkratky. Což je celkem těžký ze začátku na naučení. Kdy strávíte třeba půl roku, rok nad tím, že budete bádat nad tím, jak nějakou funkci provedete. Ale jakmile se to naučíte, tak je to velmi rychle, jo, ten pohyb na té klávesnici s tou rukou. A samozřejmě myš pro Blender potřebujete obyčejnou myš s dvěma tlačítkama a kolečkem. Žádný tlačítka navíc nevyužijete a bez toho kolečka se neobejdete. Uživatelské prostředí toho Blenderu běží celé na OpenGL knihovnách. To znamená, že je portovatelný na spoustu platform, běhá na Windowsech, Solarisu, Linuxu, dokonce je i port na Windows CE. Tak se konečně dostaneme k nějaké živé ukázce toho Blenderu. Tak, když Blender poprvé spustíte, vidíte přesně to, co je tady. To okno bude rozdělené do tří částí, nahoře nějaké menu, uprostřed ta hlavní plocha s pohledem na tu scénu. V ní bude standardně objekt krychle, zdroj světla, to je tady tahle věc, a kamera, to je toto. Ve spodní části máte okno nebo panel, ve kterém si můžete nastavovat vlastnosti těch objektů, pouštět výsledný render, materiály a podobně. Jak jsem říkal, že to prostředí je velmi variabilní, tak stejně tak si můžete ty okna snadno půlit. Do každého okna si můžete dát jiné podokno a celý to prostředí si takhle můžete přizpůsobit vašim potřebám a tak, jak se vám s tím rychle bude dělat. Když nahoře roztáhnete, tak se dostanete k nastavení. Blender je v angličtině, ale na české lokalizaci se dělá, v příští verzi by, myslím, už měla být i zahrnutá. Vlastně tak se tady dají měnit motivy vzhledu toho Blenderu, jak má vypadat. A když už máte to nastavení toho prostředí tak nějak pěkně udělané, jak se vám líbí, tak si ho můžete uložit jako standardní. A kdykoliv příště pustíte Blender, tak už tam bude to vaše nastavení, které jste si standardně uložili. Takže já si tady teďka tam skopíruju svoje oblíbené, se kterým se mě dobře dělá. Tak, to nastavení je uložené v souboru .b.blend. Je to obyčejný Blend soubor, do kterého se pak vkládají i ty vaše projekty, takže když máte nějaký rozsáhlý projekt rozpracovaný, jak se tam sám hnedka po startu načetl, tak si ho pojmenujete .bl.blend a dáte si ho do vašeho home adresáře a on se po startu Blenderu hnedka načte. Tak já se koukám, že je tady trošku jiný rozlišení. Přečtete to ty nápisy? Zkusíme větší. Lepší. Tak, jak jsem říkal, tak ten Blender se z velké části ovládá přes klávesové zkratky, takže i pohledy na tu scénu se nastaví přes numerickou klávesnici, přes 1, 7 a 3. Když chcete použít nebo vložit nějaký objekt do té scény, tak všechno začíná na mezerníku. Znáte ADD, Mesh, což jsou objekty s polygonovou reprezentací. A chceme vložit třeba opičku Susan, což je maskot programu Blender. A potvrdíte a máte ji vloženou. Nějaké základní operace s těmi objekty, třeba přesun, se dělá přes klávesu G a pak na pohybe myší se vám ta opička hýbe si jako ten kurzor. Levým tlačítkem, když se to potvrdí, pravým se to vždycky zruší. Taková standard Blenderu. Rotace toho objektu přes R,
velikost přes S. Stejně tak můžete používat gesta myši, což je o něco pomalejší, ale funguje to taky, takže když zmáčknu levé tlačítko a pojedu, když ho chvíli podržím, tak se mi objeví to standardní menu, co mám na mezerníku. A když si mu udělám rovnou čáru a pustím, tak mám přesun objektu, když udělám takové kolečko kolem toho objektu, tak se tím otáčím, když udělám tam a zpátky, tak měním jeho velikost. Když zmáčknu kolečko myši, tak si s tím objektem můžu otáčet a zobrazovat si ho tak, jak se mi zachce. Tak, jak si myslím, dobře dělá. Tak je ten objekt brán čistě jako objekt. Když bych chtěl ten objekt měnit, jeho tvar, tak se přes tabulátor přepnu do editačního režimu, ve kterém už můžu chytat vertexy toho objektu. A zase přes stejné klávesové zkratky jako předtím s nimi hejbat, rotovat, anebo měnit jejich velikost. Stejně tak si můžu vybírat hrany objektu, nebo přímo celé plošky na tom. Tak. Když už teda mám nějaký objekt, tak se na něho přes numerickou nohu kouknu přes kameru. Tak já si ten objekt trošku natočím, abychom opičce viděli do obličeje. Tak, chytnu kameru, posunu si kameru, jak ji potřebuju, přiblížím se k ní a přes klávesu F12, což je klávesová zkratka pro render, si tu opičku vykreslím. Tady na tom stroji je to vykreslované nějaké divné, že to problikává, omlouvám se. Tak a máme vykreslenou opičku. Tak, já jsem si tady pro vás připravil takovou prezentační scénu, na které se vám pokusím ukázat, co možná nejvíc možností, co ten Blender umožňuje. Tak, tady a tady. Tak, opičku nechceme. Tak. Ještě předtím. Vám ukážu, jak ta scéna vlastně vypadá, když se nakonec vyrenderuje. Tak, takový nějaký středověký hrad se zahradou, sklenkou s vínem, knihou, pochodněmi. Na tom ukázaný fakt téměř všechno, co ten Blender dokáže. Tak, ale zpátky k němu. Tak, když jsem říkal, že je to uživatelské rozhraní velmi přizpůsobivé, tak si stejně tak můžete ukládat rozložení těch oken pro nějaké operace. Tady mám rozložení oken pro texturování, mám tady udělané rozložení oken pro modelování té scény a mám tady rozložení oken pro composite editor, ale k tomu se dostanu až později, tak to určitě pro vás vypadá strašně složitě. Tak. Může se přepínat mezi pohledem jako na drátěný model a na vyplněné objekty. Takže začneme třeba tím, jak se dá v Blenderu udělat taková pěkná skleněná sklenička. Tak, já si tady udělám novou scénu, prázdnou. Tak. Tak, začneme tím, že si do scény vložíme krychly. Za které si vymodelujeme základnu té skleničky, tu spodní část, velmi hrubě, protože Blender má pak se malý. Blender má pak takovou pěknou funkci, jmenuje se Subsurf, Subdivisional Surfaces, která ten základní hrubý model zjemní a vyhladí. Takže já si tady udělám opravdu, tak trošku, že to vypadá hezčeji, vyhladíme to. Tak.
Tak. Takže tady tohle z toho může být, že už vypadá jako základna té skleničky, tím, čím ona stojí na té zemi. Tak. Mezi asi nejjednodušší možností, jak se dají modelovat objekty, je metoda extrude. Kdy vy vytahujete z těch plošek další plošky, hýbete s nimi a zase z toho vytáhnete další a další plošku, což je na tu skleničku úplně ideální. Takže já si tady z toho... Jo. Takže to extrude se dělá přes klávesu E. Já jsem si z ní vytáhnul tady ten objekt, že já potřebuju, abych to tělo té skleničky bývá tenké, takže já si ho přes S zmenším. Kouknu se na to přes... To nefunguje. Jo, už jsem si umluv. A zase přes klávesu E si vytáhnu ten vršek té skleničky. Tak. Zase dám extrude, vytáhnu si další segment, zvětším ho, zase extrude, zase vytáhnu, zase extrude a tak pořád dokola, až z toho dostanu skleničku. Je taková trochu pofidérní, ale pít by se z toho snad dalo. Tak. Můžete teda samozřejmě vidět, že díky tomu subsurfu, který si možná skrývá, jak vypadá ten základní, vidíte, jak vypadá ten základní model, že je to pořád jako hodně hrubý model, hranatej, a tím pádem jednoduchý na následné editování. Jo, když bych třeba dělal nějakou hlavu nebo něco takového, tak nemusím modelovat každý detail, každý záhyb, ale jenom naznačím a on už mi to vyhladí. Tak. Já se vrátím zpátky do té scény s tou skleničkou a vínem. V té scéně, ta scéna je v podstatě animace, ale jejím cílem je vykreslit jenom ten jeden snímek, takže já se vrátím hodně na začátek. Tak a můžete vidět, že ta sklenička má nějakou fyzikální interakci s tím prostředím. Takže je schopná letět a narážet do těch okolních objektů. Takže pustíme 140. Tak. Takže já vám teď se pokusím na té skleničce vůbec vám pokusím ukázat, jak se takové pěkné fyzikální simulace dělají. Tak. Si smažu skleničku. Vložím si sem objekt plane, což je obyčejná rovná plocha, která bude, dejme tomu, ten stůl. A následně si sem vložím jednu krychli, tak, kterou přesunu, zmenším a dám jí. Ty fyzikální simulace se dělají přes Game Engine, což je to herní jádro toho Blenderu, které v sobě má ty fyzikální simulace. A to dění v tom Game Engineu se následně dá takzvaně zapéct do křivek. Vy tady můžete vidět, že on v každém snímku si uloží x-ovou, y-ovou a z-ovou pozici té skleničky, stejně tak si uloží její rotaci. No, ten Blender dělá sám a velmi rychle. Tak já tady udělám hromadu, přes Shift-D se dají objekty duplikovat. A dám mu radši nejdřív teda nastavím ty vlastnosti, abych věděl, jak on mi tam poletí. Tak, řeknu mu, že se má dynamicky chovat v té scéně, že to bude tuhé těleso,
nastavím mu nějaké ohraničení, třeba krabici, protože to opravdu bude krabice, tak a přes klávesu, jenom kamera, tak já si ještě vložím kameru, aby mu to nevadilo. Tam je totiž zapnutý hnedka od začátku to zapíkání do těch křivek, takže proto to běželo velmi rychle, kdy on se nezdržuje tím vykreslováním a prostě si jenom spočítá tu fyziku a pak to do těch křivek vložil, takže já to vypnu. Tak. A teď už můžete vidět, kdy rychle spadne na ten povrch. Tak já si jich tady dám víc a různě pootáčím. Ale pěknou fyzikální simulaci. Možná se ptáte, jak se mě povedlo, že ta sklenička sama od sebe najednou spadne. To jsem udělal tak, že jsem si do té scény vložil další krychli, kterou jsem posunul mimo a nechal jsem ji, ať se v každém snímku posune o kousek blíž té skleničce, až ji nakonec trefí a udá jí nějakou hybnost. Ta sklenička spadne a vlastně jsem tu krychli smazal. Takže takhle. No, ale... Stále jsme skončili s tím, že jsme měli skleničku, ale ta sklenička nevypadala, nebo by při renderu byla stejně šedá, jako byla ta opička na začátku. To je tím, že ta sklenička nebo ta opička neměla přiřazený žádný materiál. Takže já se teďka vrhnu na nastavení materiálu. Udám třeba z tu krychli, jako kdyby byla z toho skla, kterou už tady mám nastavenou. Tak, ten se počítá náhled. Tak, zase nastavení materiálu tady má spoustu možností. Můžete nastavit barvu toho materiálu, nebo asi možná nejdřív radši sem vložím prázdný materiál. Tak, standardní šedý materiál, který dostanete pokaždé, když zmáčknete nebo vyberete možnost přidat nový materiál. Tak, můžete nastavovat samozřejmě jeho barvu. Tak. Stejně tak můžete nastavovat barvu toho odlesku. Takže může být třeba modrý. Dál můžete nastavovat vlastnosti toho odlesku, já si tady přetáhnu trochu shader. Jak moc má ten objekt odrážet dál do okolí to světlo, nebo kolik ho má přijímat. Jak moc má být ten odlesk ostrý, on to líbí pátr, když je to hlavně standardní bílej. Tak. Tak si můžete nastavit, jak se má ten náhled zobrazovat, jestli má být zobrazený na kouli, krychli, opičce nebo na vláknech. Ta opička je taková fakt dobrá, jestli na ní dá spousta věcí předvést a je na ní vidět, jak se ten materiál byl opravdu chovat, že není taková úplně jednotvárná. Tak si tady můžete nastavovat vlastnosti ray tracování při tom renderu, takže třeba můžete ji nechat zrcadlit, nebo ji můžete udělat průhlednou, ta průhlednost je pak tady ta položka A nebo je alfa, a jak moc. Tak. Jo, to IOR je index lomu,
si znáte z fyziky, dá se najít třeba v tabulkách, tak tam byl nějaký 1,3. Tak už to vypadá, tuším, že 1,3 by mohlo mít třeba léta nebo něco podobného. Tak, jak moc má pohltit barvit, je to opičkové opravdu z červeného ledu. A dál můžete na ní přiřazovat tomu objektu textury. Tak, texturovat, nastavení texturování je tady v jiném režimu toho materiálového nebo shading menu. Ty objekty můžou být v zásadě dvojího typu. Můžou být buď to obrázkové, z bitových map umí to otevírat JPG, PNG obrázky. Tuším, že snad i videa se do toho přímo dají vkládat jako textury. Nebo můžou být takzvané procedurální, to znamená, že ta textura je definovaná nějakou matematickou funkcí, často třeba fraktální. Tak jestli tady dáme třeba takové pruhy, černobílé, vrátíme se zpátky. Já se omlouvám za to neustále přetahování těch okýnek. Jo. Tady jsou pak další panely pro nastavování, mapování ty textury. Ta textura může ovlivňovat nejen barvu toho objektu, ale stejně tak i jeho normální, jeho hrbolatost. Takže není problém, když pak jste na tom úvodním obrázku viděli, že ta zeď vypadá, jako kdyby byla z kamene, má odlesky, tak rozhodně jsem nedělal nebo nemodeloval každý ten kámen zvlášť, abych se z toho brzo zbláznil. Ale ta plocha je opravdu rovná a právě má nastavený ten materiál, takže jako textura se tam hodí, vlastně přepnu do režimu na texturování. Se tam hodí mapa toho kamene, podle který se pak počítají ty odrazy toho světla. Takže se mi tím velmi zjednodušilo vytváření té scény. Tak, ale fakt nechci růžovou červenou opičku, ale třeba takovou, takže můžeme určovat tu barvu, můžeme tou texturu ovlivňovat i normálně tu hrbolatost, zrcadlení, můžeme texturu ovlivnit, jak moc bude odrážet to světlo, průhlednost můžeme ovlivňovat texturu, téměř jakoukoliv vlastnost toho objektu. Vlastně tak můžeme ty textury samozřejmě na sebe míchat a podobně si s nimi hrát. Tak. Další zajímavou věcí u texturování je určitě možnost, nebo určitě byste někdy rádi si ten objekt namapovali nějakou texturou, ale přesně tak, aby vám na ten objekt seděla. Já tady mám třeba knížku, na kterou mám namapovaný její obal, který jsem si našel na Wikimedia Commons, což je nějaké sci-fi z 20. let, moc o tom nevím. Ale když se pak přepnu do UV Face Select, UV je ten způsob toho nanášení těch textur na ten objekt, tak si tady už mám obrázek té knihy, tak jak jsem si ho stáhnul z té Wikipedie a můžu si vybírat každou tu plochu toho objektu a tady si můžu určit, která část tak, se na tu plochu nanese.
vykreslit to v reálném čase, dělá se s tím celkem snadno. Tak. Dalším objektem, na kterém se dá ukázat další technika modelování, je tady ten květináč, který vypadá zdráky nějak takhle. Tato metoda se ideálně řeší na objekty, které jsou nějak symetrické podle nějaké přímky, která vede jim středem. Určitě jste to, pokud jste s 3D grafikou dali, tak jste se s tím určitě někde setkali. Tak se musím spojit. Takže ten objekt má nějaký střed, který je tady, podle kterého se třeba rotuje nebo nastavuje jeho velikost. A já se teď přes tabulátor přepnu do editačního režimu. Trošku si ho poupravím, aby z něj mohl ten květináč udělat. To znamená, jestli z něho vezmu jenom jednu plochu, kterou přes R zase otočím. Taky s těmi objekty můžu hejbat takzvané manipulátory, což jsou tady ty šipky, nebo s těmi přes manipulátory rotovat, nebo měnit jejich velikost. Ale ta klávesnice bývá většinou rychlejší. Tak, kouknu na něj. Tady přes delete smažu tady tuhle hranu. Tímž to pádem dostanu jenom takové jednoduché tři hrany. A z nich si vymodeluju ten profil toho květináče přibližně. Tak manipulátor mě budu zavazet. Přes Ctrl a levý klik si tam můžu ty hrany přidávat. Tak. Tak se na to kouknu z toho směru, ze kterého chci ten profil otočit kolem dokola. A jo, já si musím ten objekt nejdřív celý vybrat, a přes možnost spin si ho otočím o daný počet stupňů a bude rozsekaný na daný počet segmentů. Já to chci otočit celý dokola, takže degree napíšu 360, spin a dostanu nějaký základ květináče. Další zajímavou možností v Blenderu jsou částicové efekty. Přes ty se dá dělat například plamen, který je tady u té pochodně. To asi bude špatně vidět, se vůbec trefím. Jo. Tady ty bílé tečky jsou jakoby objekty s nějakým daným materiálem. Začnu překreslit. Který ale ze zahledních důvodů není vidět, ale v renderu je. A stejně tak se dají ty trasy těch bodů, to teda animace, takže ten plamen nebo kouř z toho zdroje vylítává ven. A stejně tak se dají ty trasy těch bodů trasovat a ukládat a přesto se pak dají dělat takové efekty, jakými jsou třeba tráva. Samozřejmě s těmi částicemi se pak dá nějak dál interaktovat. Třeba je ovlivňovat různými poli, tak já si tady přidám prázdný objekt, jo, který mám někde mimo tému.
který není v renderu vidět, je právě ideální na to, když potřebujete v té scéně něco dělat, a nechce, aby to bylo vidět. Takže já si tady ve vlastnostech toho objektu je tady možnost pro fyziku a v ní je možnost nastavovat těm objektům pole, takže já si z něj udělám třeba vítr, který mu dám nějakou sílu, už je tady naznačený. Tak si otočím tak, aby mě zabíral ten trávník. Wow. Včera jsem to tady na tom stroji zkoušel a běhlo to fakt krásně. To by to myslím mělo být. Když jsem nezupí částice jako aby byly funkční pro animaci, to animated, nebo můžete? Ne. Jsem to včera opravdu dělal úplně stejně. To je opravdu divné, omlouvám se. Tady je nějaká tepla, můžeme potvrdit, že to má dobře. Já už možná vím. On je to totiž v jiné vrstvě. Tady mám udělané zvlášť vrstvy pro to hlavní dění té scény, pak tady mám vrstvu pro to pozadí, pak tady mám vrstvu právě pro ten trávník a problém je ten, že ten vítr je v té první vrstvě a není v té třetí, ve které má být. Tak, teď už by to i mohlo být pěkně. Doufám. Jo. Tak to je s tím nějaké pěkné. Tak, už to funguje a můžete vidět, že ten empty objekt, který dělá vítr, tak sebou strhává ty stébla té trávy, stejně tak se pak dá animovat. Přímo v tom blenderu můžete vidět, jak se to hýbe a co vám to bude dělat. Tak, zobrazím všechny ty vrstvy. Takže to jsou částicové efekty. Další věcí, kterou jsem na začátku zmínil, jsou Python skripty, přes který jsem udělal například tady tenhle ten strom. Takže já si tady nastavím tu scénu nějaké prázdné vrstvy na centru. Tak, tady si přepnu to okno do jako script window a tady už mám nabídku spousty skriptů. A mě zajímá skript jménem Gen3, Generate 3 Models, který má v sobě spousty nastavení. Nevím úplně přesně, které co dělá na internetu, je k tomu se velmi dostupná dokumentace, tak ten skript je stažený z internetu a není normálně součástí toho blenderu. Nicméně můžete vidět, že přes ty Python skripty se dají vytvářet nějaké uživatelské rozhraní. A já si teda nechám vygenerovat ten strom, což chvilku potrvá. Tak, máme strom. Kdybyste někdy potřebovali si napsat nějaký rozšíření do toho blenderu, tak se dá
přistupovat přes Python téměř ke všem funkcím toho Blenderu, takže můžete vytvářet objekty, můžete přes Python nastavit jejich materiály, můžete snad i upravovat finální podobu toho renderu. Další věc, co vás možná zaujala, bylo to víno, které z té sklenice vyletí. Na začátku to začíná jako prostě kus vína, který pak interaktuje s tím svým okolím. Já to se ukážu na nějaké vzorové scéně, kterou si tu udělám. Tak. Ano, teda si můžu nechat, on se pak může hodit, až do mě můžeme nalít vodu. Tak, v prvé řadě si musím vložit nějaký objekt, většinou je to krychle, ve které bude ta simulace těch kapaliny probíhat. Takže ji udělám velkou. Tak, do ní umístím ten květináč. A nastavení těch kapalin je opět v té sekci fyziky fluid simulation. Tak. Já vemu tu základnu pro tu vodu. Posunu trochu nahoru, jak to vypadá, ten květináč jakoby má pod sebou něco. A řeknu, že tohle je takzvaná doména. A že v ní se bude odehrávat ta simulace té kapaliny. Tak si tak tomu květináči řeknu, že má být překážkou té kapaliny. A ještě bylo dobré sem jako tu kapalinu vložit, což bude v ideálním případě opět nějaká krychle. Tak trošku větší. Teda řeknu, že bude kapalina. Tak. Většina nastavení těch kapalin se nastavuje v tom domain objektu. Vy si můžete nastavit rozlišení, v jakým má ta simulace probíhat. Ona funguje vlastně tak, že se v tom, v té doméně udělá jakoby nějaký trojrozměrný raster, nějaké pole a v něm se ta kapalina přesouvá jako kdyby hmotné body, kterých se sčítá, odčítá jejich hybnost a podobně. Tím pádem čím větší bude hustota toho rastru, tím hezčí bude ta výsledná simulace. Dál si můžu nastavit gravitaci, což je celkem by člověk očekával, že ta voda bude padat dolů, což standardně bude. A stejně tak nemusím simulovat jenom vodu, můžu simulovat stejně tak i med, který bude hustší, olej, nebo si to ručně nastavit. Tak, když už to mám tak nějak připravené, tak já se přesunu na začátek té animace. Tak zmáčknu tlačítko Bake, neboli zapéct. A on spustí simulaci a tu vodu zapeče. Je to celkem výpočetně náročný výkon. Ohledně toho hladu rozlišení, tady je celkem malý, takže to nebude vypadat nějak úplně uchvatně, ale bude to doufejme rychle. Aha. Jo. Problém je ten, že v té scéně můžu mít jenom jeden domain object. Spadl jsem se někde. Ne? Nebo v tom blendu. Tak já si vytvořím nový soubor. Kde to zase rychle připravím. Tak. Dám si tu vodu a místo květináče tady teda dám další menší krychly, kterou nějak pěkně otočím, aby po ní mohla ta voda stékat. Takže toto bude. To bude překážka, doména a kapalina.
Tak, kus číslo 2. On si veškeré ty informace, které k té simulaci kapelin potřebuje, ukládá. Když se mě ptá, jestli to chci uložit tam, kam jsem mu zadal, řeknu, že jo. Počkáme, tak tady nahoře už... Jo. Probíhá ta simulace, která je nějaká podezřele pomalá. Přiznám si, že tohle jsem tady na tom story neskoušel. Nastavil jsem teďka tu gravitaci. Ta gravitace je tam nastavená standardně. No. Takže si dáme asi krátkou přestávku. Jo, já jenom než vrátíte, jestli můžu, to jsou jenom organizační záležitosti. Na rozdíl od včerejška bude v restauraci u Ivy posílená obsluha, takže kdo bude chtít, může jít rovnou tam. Nemělo by se stávat to, co se stávalo včera, že se čekalo dlouho. Jinak vlastně ještě to upozorní pan Hraček, tady bude pravděpodobně do oběda, po jedné hodině už tady nebude, takže pokud si chcete od něho něco pořídit, udělejte to teď, v té pauze, protože on už potom odchází. Tak, já mám v té pauze... Jo, pauze bude asi 5 minut, jo, pravděpodobně. No, bude tak asi 12. 12? Tak jo. Vám pustím krátký film jménem Elephant's Dream, který je kompletně dělaný v Blenderu. Kromě Blenderu byly použité další otevřené technologie, jako třeba GIMP. Renderované to bylo, myslím, v tom Jafrey. Ten film se dělal asi půl roku a cílem toho projektu bylo ukázat, že ten Blender je opravdu schopný udělat film na hollywoodské úrovni s celkem minimálními náklady. Máme zvuk? Co? Už to má hrát? Jo. The hat snarlers. Everything is safe. Perfectly safe. Emo? Emo. Watch out! Are you hurt? I don't think so. You? I'm okay. Get up, Emo. It's not safe here. Let's go. What's next? You'll see. You'll see. Emo. This way. Follow me! Thank you.
You're not paying attention. I just want to answer the phone. Emo, look, I mean listen. You have to learn to listen. This is not some game. You, I mean, we could easily die out here. Listen. Listen to the sounds of the machine. Listen to your breathing. Don't you ever get tired of this? Tired? Emo, the machine is like clockwork. One move out of place and you're ground to a pulp. But isn't it like... Pulp, Emo! Is that what you want? Pulp? Emo, your goal in life. Pulp! Close your eyes. Why? Now! Okay. Good. What do you see at your left side, Emo? Well? Nothing. Really? No, nothing at all. Really? And at your right, what do you see at your right side, Emo? The same, Prook. Exactly the same. Nothing! Great. Listen, Prook! Do you hear that? Can we go here? There? Yeah. It isn't safe, Emo. Well, but... Trust me, it's not. Well, maybe I could go... No. But... No! Wait! No! Any further questions, Emo? No. Emo. Yeah? Emo, why? Emo, why? Why can't you see the beauty of this place? No. The way it works. How perfect it is. No, Prue. I don't see. I don't see because there's nothing there. And why should I trust my life to something that isn't there? Well, can you tell me that? Emo... Answer me. You're a sick man.
Stay away from me! No! No! Emo! It's a trap! It's a trap! At the left side, you can see the Hanging Gardens of Babylon. How's that for a trap? No, Emo! On the right side, you can see... Well, guess what? The Colossus of Rhodes! No! The Colossus of Rhodes! And it is here just for you, Brook! Just for you! Telling you, Emo, it is. Že nikdo vůbec netušíte, o čem to bylo. To je v pořádku, to nevěděl nikdo. Ale asi minulý týden konečně řekli, o co má jít, takže vás nechám přemýšlet, kdyby vás to zajímalo, tak si mě pak někde odchytněte a můžu vám to prozradit. Tak, asi se vám taky zdá, že zatím, co tady s tím blenderem dělám, tak moc netušíte, co se děje. Furt tam něco mačkám, ono to něco dělá. Takže si něco povíme o dokumentaci k Blenderu, jak vlastně zjistit, co ten Blender umí. Blender jako takový najdete na webové stránce www.blender.org. Tak, kde si ho samozřejmě můžete stáhnout pro různé platformy, procesory a různé verze Pythonu. To nedávné doby byl právě s dokumentací Blenderu celkem problém, protože nebyla. Jediná možnost, jak přijít na to, co ten Blender vlastně umí, jak to s ním dělat, byly různé tutoriály poházené různě po internetu. Naštěstí si to vývojáři Blenderu asi před rokem uvědomili, a tu dokumentaci konečně sepsali. Bohužel teda nevím, jak se z ní dá z hlavní stránky Blenderu dostat. Ona je taková celkem chaotická, ale taky se plánuje, že bude přepracovaná.
Takže když do Google napíšete Blender a Wiki, protože ta dokumentace běží na Engine Mania Wiki, tak se té dokumentaci snadno dostanete. Máte tady dokumentaci pro uživatele, slovníček, jak rychle začít a podobně. Asi nejúžitečnější je ten uživatelský manuál. Stejně taky jsou tady ty klávesové zkratky, kde je strašně užitečná tady ty dva obrázky s tou mapou, které je napsané, co která funkce dělá, je tady malý vytištěný, tak vám když tak pošlu, můžete podívat, co s tím vlastně děje. Stejně tak ty klávesové zkratky najdete přímo v Blenderu přes Help a Hotkey and Mouse Action Reference. Můžete vidět, že je to zase nějaký skript napsaný v Pythonu, kde vidíte ty zkratky, co dělá třeba numerický lomítko, že vám zobrazí jenom ten daný objekt a podobně. Jo. Opravdu na Blenderu je ta učící fáze hodně zdlouhavá. Tak, pokud zrovna nevládnete angličtinou, už, tak jste neskončili, protože mimo jiné, že pokud vím, tak se dělá i na české lokalizaci té Blender Wiki, tak asi před 14 dny konečně vyšla v Čechách knížka o Blenderu. Vydalo ji nakladatelství Ben. Můžete to koupit u nich v knihkupectví. Ptal jsem se pana Marečka, on to má taky, ale včera zrovna poslední kus, který má tady na Linux Autu, prodal, takže... No, takže kamerujte jeho. Cena je asi 300 a je to napsaný fakt celkem pěkně, dá se to podle toho naučit. Tak. Já se vrátím zpátky k té scéně. Tak byl mi tu dávná rada, jak snad konečně vyřešit to, aby se to počítalo nějakou... Co se děje? Přiměřeně dlouhou dobu. Tak. Zkusíme si. Zkrátit tu animaci na nějakých 50 snímků. Tak, zkusíme to zapéct teď, co to udělá. Aha, minus jedna. To asi není dobré. Tak, to se omlouvám, to asi z kapalin nic moc nebude. Tady ten Blender je braný z repozitářů Debianu a já doma používám ten, který je standardně ke stažení a tam to teda běhá, ale ten, protože tady to 64-bitový stroj, tak by s tím asi byly problémy. No nicméně pak prostě dostane tu kapalinu, jak vám teče dolů z té krychle. Tak. Jo. Já se otevřu tu svou. Tak, co tu máme dál zajímavého? Dál tu můžete vidět, že máme ve scéně použitý různý druhy světel. Mám tady obyčejnou lampu. Jo, ještě by asi bylo dobrý, že ty světla se do té scény přidávají přes mezerník lamp. A tady už můžete nastavit jejich typ. Nemusíte se tady... Těžce rozhodovat, jaký druh světla vlastně vybrat. Není problém to pak tady opět znovu změnit. Takže si povíme něco málo k těm světlům.
Tak lamp je úplně základní druh světla, je to vlastně bodový zdroj. Třeba nějaká měsící žárovka nebo něco podobného. Tím světlem můžete vrhat raytracované stíny. Stejně tak můžete u světla samozřejmě říct jeho intenzitu, jeho barvu, do jaké vzdálenosti má dosvítit, co se tak trošku pere s tou intenzitou, ale si to s tím trochu pohrát. To světlo může ovlivňovat pouze věci, které jsou ve stejné vrstvě, jako je to světlo, což mám použitý třeba tady, kdy ono mi svítí, nebo nasvěcuje jenom ten trávník, protože on byl jinak strašně tmavej. Já jsem došel ze světly, tak jsem si přidal světlo. Typu chemie a k tomu se chvíli dostaneme. Tak, další druh světla je area, která je použitá tady. To je vlastně plochý zdroj světla, typicky třeba okno nebo zářivka. To světlo už je hodně pokročilé. Já jsem u něho s ním dostal opravdu pěkných výsledků. Dá se dost dobře nastavit, protože dovede si představit, že když mám nějaké okno, tak ty stíny jsou úplně ostré, ale jsou takové pomalu rozostřené. Tak to se právě u té areje dobře nastavuje. Bohužel je celkem náročná na výpočet. Tak spot. To je nějaký kůžel světla. Typicky, když někdo na jevišti nebo nějaká lampička. Dá se s ním emulovat i ta area, nebo i ten obyčejný lamp, s tím, že nemusíte používat raytracové stíny, ale přes Z-buffer řešené stíny. Což vám úplně přesně neřeknu, jak funguje, ale ten výpočet je podstatně rychlejší, ale fyzikálně méně korektní. Další typ je sun, sluníčko, protože že i Blender vám pěkně ukáže tu ikonku, že opravdu jako slunce. Což je vlastně to stejné jako lamp, akorát, že sun vrhá rovnoběžné stíny. Můžete vidět, že z něho vychází taková linka, která právě naznačuje, jakým směrem ty stíny budou padat. A pak je tady hemi, což je jako kdyby polokoule, která svítí dovnitř a právě se s ním dobře simuluje třeba obloha. Tak. Když už teda máme tu scénu a máme ji nastavenou tak, jak jsme chtěli, snad jsem všechno na té scéně vysvětlil. Je tam něco, čemu byste nerozuměli, nebo co byste chtěli vysvětlit? Ano? Prosím? Trávu jak udělat, jo. Tak. Nemusí to být opět jenom tráva, můžou to být třeba vousy, můžete být na té postavičce, co je fan z Dreamu, nebo vlasy. Furt je to stejné jádro, já to teda ukážu spíš na tom. Tak. Si opět vložím mou oblíbenou opičku. A trošku ji zachlupatím. Tak, nastavení částic zase v té fyzikální sekci. Particles, dám si new. A teď už můžete vidět, že tady malé tečky, což jsou ty částice, ale jsou to ty částice, které dělaly ty plameny. Když chcete ty částice sledovat, tak zaprvé musí být static, znamená, že se nebudou hýbat. Bylo dobré si za to, že chceme zachovávat ten původní objekt, protože mi při renderu ta opička nebyla vidět. A budou to vektory, takže rovné čáry. Tak, množství těch částic, jak dlouho mají žít. Protože když ty částice lítají z nějakého objektu, tak třeba chcete, aby ten oheň hořel jenom od 5. minuty do 10. minuty toho filmu, tak si to tady nastavíte. Ty umírající částice můžou opět porodit další částice a tak dále. Tak, tady
Tohle je ta důležitá část, kde se udává rychlost těch částic. Asi nejlepší bude, když ty částice, když tu rychlost tím částicím bude udávat normála toho daného polygonu, té plošky. Normála, jak asi víte, je plocha nebo kolmice k tomu povrchu. Zatímco v matematice, pokud jsem se učil, tak ta normála vedla na obě strany, v blenderu vždycky vede buď dovnitř nebo ven, bývá dobré, tady to můžete vidět ty malé modré šárky, aby vedla vždycky ven z toho objektu. Tak. Můžete vidět, že opička začíná být chlupatá. Začíná to vypadat spíš jak probodaná hřebíky, no, ale něco s tím děláme. Zaprvé si můžete všimnout, že v těch místech, kde má ta opička ten model nejhustší, to má třeba typicky na té půse očích, je těch vlasů nebo hřebíků nejvíc. Zatímco vzadu, kde jsou velké plochy, moc není. Když je chcete rozložit rovnoměrně, tak je dobré zatrhnout oba dva tyto přepínače, že budou zaprvé náhodně a za druhé rovnoměrně. A už mi tedy, že ta opička tak nějak zhruba stejně probodaná. Tak, taky bych chtěl na tom asi trochu stimulovat gravitaci, aby ty vlasy se mírně zohýbaly dolů. To není ta osa. To je ono, ale... Tak. Taky se dá říct, ze kterých částí toho objektu mají ty vlasy nebo ta tráva vylézat. To se dělá přes takzvané vertex grupy, což jsou jednoduše řečeno skupiny vertexů. Já si tady takovou jednu vertex grupu vyrobím. Tak, bude se nějak jmenovat grup. Tak, a tady jim řeknu, že chci, aby ty částice from byly jenom from té vertex grupy. Bude to tak dole, co to vidíte. A to moc nahoru posunout teda nemůžu. Teď napíšu tu grupu. A protože v té grupě teď nemám žádné vertexy, tak opička nemá žádné vlasy. Takže já se přepnu do weight paint modu, kdy já každému tomu vertexu můžu přiřadit nějakou váhu. Jo, od rozsahu 0 do 1 a já tu váhu můžu taky jednoduše kreslit přímo na ten objekt. Tady můžete vidět, že se objevilo panel Paint, kde se právě nastavuje to kreslování. A já teď můžu jednoduše štětcem namalovat opičce housy a vlasy. Tak, přepneme se zpátky do objektového režimu. A máme rasta opičku. Tak. Má ještě někdo teda nějaké dotazy k té původní scéně? Můžu dotaz k té opičce? No. Jak složitý by bylo udělat, aby třeba ty housy byly kratší než ty vlasy? Já si všimu, jo. Vlastně děláš záry. Nemusíš to ukazovat, ale jenom prostě, jestli se to dá, jestli bys to musel rozřezat na dva, nebo jestli tam... Nemusel. Ten modifikátor těch částic aplikovat nějak dvakrát. Jasně, nemusíme ani aplikovat dvakrát, stačí mi jednou, protože tady je další možnost zadat vertex grupu, která mě právě ovlivňuje tu rychlost, jo? Jak moc z toho ty rychle ty částice vyletí, tím se určuje i ta jejich délka, takže tímhle by to mělo jít nastavit. Já si druhou vertex grupu, kterou pojmenuji třeba délka a zase si namaluju tu rychlost. Tak. Takže já bych přikročil k tomu, že konečně tu vyrobenou scénu si teda nějak vyrenderujeme, kreslíme. Což je výpočetně velmi náročný úkon. Mně doma se to renderovalo asi 2,5 hodiny, mezi tím jsem šel do školy. Tak. Nicméně Blender má poslední verzi takovou pěknou věc, že když mě zajímá jenom nějaká část té scény a nechci kvůli každému, ve každé malé změně znova to renderovat celý,
Tak si přes tuším shift P můžu zobrazit takzvané preview. Tak to jsem se celou dobu bál, jak se stane. On totiž v Blenderu v té verzi 2.4.2 je začleněna ta část, na které se dělá ten projekt Orange. Ten projekt Orange, ten Elephant's Dream, s tím Blenderem pohnul strašně dopředu, přidali spousty nových funkcí, ale nejsou ještě tak úplně odladěné, takže to občas prostě spadne. Nicméně v tom preview windowu by se měla zobrazovat ta část, přes kterou je to okno jakoby překrytý, takže když si tu scénu zase natočíte jinak a přesunete to preview window, tak se vám zase vyrenderuje ta část. To zkusím zobrazit na tady nějaké jednodušší scéně. Jo. Jo, otočím si to, nevidím nic. Dá se stejně tak měnit velikost toho okna, já se pak můžu vykreslovat jenom tu část, která mě zajímá. Tak já si zase znovu otevřu ten... tu scénu. Tak. Nebo můžu využít i toho. Tady trošku poschazuju tu kvalitu toho renderu, aby jsme na to nečekali půl dne. Materiál jsem tam... Tak. Stejně tak si opravdu, když už mám na stranu tu kameru, jak chci, a chci si hrát jenom s nějakým tím objektem, třeba s tou skleničkou, a chci vidět, nebo s tím květináčem, to bude rychlejší. A chci si opravdu vykreslit jenom ten květináč, tak si samozřejmě můžu udělat výřez toho renderu. Tak. Já se fakt omlouvám za to problikávání, to je nějaké divné OpenGL. A můžu si vykreslit jenom tu část, která mě zajímá. Tak. Nastavení toho renderu si můžu samozřejmě nastavit, co všechno chci renderovat, jestli chci renderovat stíny, jestli chci renderovat přes ray tracing, oversampling neboli anti-aliasing a kolik vzorků chci pro něj udělat, čím víc, tak tím je to pomalejší. Poměr, jakým to chci renderovat k té velikosti, do jaké se to renderuje, tady to 1768. Algoritmus, jakým se bude ten anti-aliasing dělat. Počátek a konec animace, když chci dělat nějakou animaci. A pak tak jestli chci renderovat ten výřez nebo ne. No, rozlišení, samozřejmě tady ta size X, size Y. Jsou tady už nějaké přednastavené, že když si dělá třeba pro PAL, pro televizi, tak jenom kliknu a mám tam už správně nastavené ty velikosti, poměry strán, počet snímků za vteřinu a podobně. Tak. Já si teda zkusím tu scénu takhle v menším provedení vyrenderovat, jak dlouho to potrvá. Jestli máte mezi tím nějaké teoretické dotazy, ke kterým by ten Blender nebyl potřeba. Jo. Jak při tom renderu můžete tady nahoře vidět, jaký snímek se právě vykresluje v té animaci, počet vertexů v tom té scéně, počet ploch, počet, a už je to tu, tak. Počet takzvaných halo objektů, což je tady ten plamen.
počet vrstev, který se počítají, myslím, kolik to zežralo paměti a jak dlouho to trvalo. Tak. Tak když už jsme schopni si vygenerovat tu scénu, tak se na ní dají taky aplikovat ty postprocesové filtry, což tady můžete vidět třeba to rozostření toho pozadí. Je to teda trošku masochismus, mít tam asi nějakých 100 000 stébel trávy a pak je takhle rozostřit, ale co už. Tak, k tomu postprocesu slouží takzvaný composite editor, což je tady tahle šílená věc. A zapíná se tady tím tlačítkem Do Composite. Nad tím vidíte tlačítko Do Sequence, protože v Blenderu si můžete to vaše video nebo ten váš film taky celý sestříhat. Na ten elefant, s kterým to například bylo použitý. Je on opravdu celý dělaný převážně v Blenderu. A když to chcete dělat v té animaci, tak tady musí zatrhnout a povolit. Tak, tady už můžete vidět, že mám několik velkých okýnek, ve kterých něco je, něco z té scény. Zaprvé je to jsou vrstvy. On mimo jiné, že umí vrstvy jako takové, do kterých si můžete dávat objekty, tak umí taky vrstvy pro ten render, kdy řeknete, v jaké vrstvě, nebo jaké ty objektové vrstvy patří do té renderovací vrstvy. A tady mám třeba vrstvu popředí a v ní mám řečený, že tam bude patřit. Jak se to bude vidět? Že tam patří. Tak. První vrstva, což je ta hlavní část, která mě zajímá. Druhá vrstva, což je to pozadí té hlavní části. Třetí, ten trávník, znovu renderovat strom. A následně, to jsou tuším, jo, 0, kde je ta kamera, a 9, kde mám ty světla. Pak tady mám vrstvu pozadí, ve které se mě vykresluje rozhodně kamera v nulté vrstvě. A ten trávník s tím stromem, což je ta rozostřená část zatím. A pak tu mám vrstvu alfa, ve které se mi vykresluje jen kamera a to pozadí. A já si z ní vlastně zjistím, kterou tu část toho obrázku, ne jinak, kam mám ten rozostřený obrázek na tom pozadí vlastně plásnout, aby mě nepřekryl celou tu scénu. A nebo mi celou nerozostřil ten kompozitor. Vlastně tak taky můžu té vrstvě říct, co všechno chci, aby se mi v té vrstvě renderovalo. Třeba v té vrstvě pro alfu mě vůbec nezajímá nějaká obloha. Vůbec mě nezajímají ty hořící pochodně. Vůbec mě nezajímají vektory pohybu, který tam stejně žádný není. Takže si ty zbytečný, aby se to renderovalo, takže se tady povypínám. Tak. No, naopak popředí mě to celkem zajímá, byl bych rád, aby tam byly ty hořící pochodně třeba vidět. Tak. Takže tady mám ty tři vrstvy, což jsou vlastně krabičky, ze kterých mají, no, celý ten kompozit editor je postavený, takže mám krabičky, moduly, které mají vstupy, výstupy a různě pospojuju za sebou a tím aplikuju nějaký efekty na ten obrázek. Takže dejme tomu, že chci v tom popředí, ono to je možná není tak úplně vidět, ale... Můžete vidět, že ta sklenička a to víno je takový jako rozostřený tím pohybem, tak na to slouží právě ten, tady to okýnko Vector Blur, kdy on potřebuje na vstup dostat ten obrázek, který má rozostřit, Z-buffer, což je hloubka toho objektu, aby při tom rozostření prostě to tam nešlo nějak divně přes sebe, a rychlost, jakou se ty objekty pohybují. Tak já se tady vzumuju.
tom samotném vektor bluru si pak samozřejmě určit počet vzorků, který se mají dělat, čím víc, tím je to detailnější, nějaký rychlosti a jak moc to chci rozostřit. V podstatě jde o to, kolik snímků dopředu a dozadu mám do toho bluru započít. Takže ještě tam jedna, tak můžete vidět, že je to rozostřený jako víc. Rozhodně dobrý je, že hnedka na tom vyrenderovaném obrázku jsou ty efekty vidět. Tak. Dál, když už si vykreslím tu vrstvu s tím pozadím, a tak chci, aby byla rozostřená. Tím se simuluje hloubka ostrosti. Jestli někdo fotograf, tak určitě ví, o čem mluvím. Jde o to, aby to pozadí bylo prostě rozostřený a to popředí ne. Nebo naopak, podle toho, jo, co chcete fotit nebo renderovat. Takže se tady nastaví prostě jednoduchý Gaussian blur z Photoshopu nebo Gimpu, určitě znáte, jak moc se má rozostřit do xové a ypsilonové souřadnice. A podobně. Tak, pak už se konečně dostáváme na okýnko nebo bedínku jménem Alpha Over, na kterou si přivedu alfa kanál z té... Možná zvětším, jak bude alfa kanál z té alfa mapy a přivedu na to ty dva obrázky. Kdybych je pro zimnost prohodil, tak můžu, že dostanu prostě obrácený výsledek. Takže tím si vlastně za to okno hodím ten rozostřený pozadí. A pak taky si můžu dělat skupiny těch nod. Oni už jsou na internetu dostupné postupy, jak udělat třeba tu specular flare, což je, tam jste někde je vidět, určitě. Tady na tom květináči. Že on jako kdyby trošku září a osvětluje i to okolí. Simuluje to vlastně oslnění tím odleskem. Třeba typicky to dělá mokrý chodník teďka a podobně. Což je skupina nod, taková hodně, hodně složitá na první pohled, která mi přes RGB křivky si z toho objektu dostanu jenom ty, to je vidět. No to je vidět tady jenom ty přesvícené nebo hodně světlé části. Ty se pak následně rozostří. Aplikuju se na ně color ramp. To znamená, že kdyby byly třeba dožlutá ty odlesky, tak to bylo opravdu prostě bílé osvědčující. A pak se hodí nad ten původní snímek. Tím rozostřením dosáhnu toho, že oni se dostanou mimo tu svou původní oblast, kterou zesvětlovali. No a ve finále to jde konečně na bedínku kompozit, což je jako kdyby výstup z toho kompozitoru. Tak ty nody se do toho se přidávají přes mezerník, kdy si můžu vkládat vstupy, výstupy. Ten viewer je jenom na zobrazení, na náhled. Když budete chtít to dostat ven, tak to musí být kompozit. Můžete upravovat barevné vlastnosti toho obrázku, práci s vektory, normálami, různé filtry. Je tu toho spousta. V příští verzi by se tady taky měla objevit možnost pro odfiltrování nějaké barvy, takže určitě znáte z filmu třeba natáčení na modré pozadí nebo zelené, tak už to půjde do toho přímo zakomponovat nějaký 3D prolítající letadlo přímo v Blenderu. Tak. Stejně tak, jako se ten Node Editor dá použít na finální render, tak se dá použít i na materiály. Doufám, že se mi podaří, protože s tím si ještě tak úplně nerozumím. Tak, já si to zase vložím opičku. Tak si naložím kameru, kterou tam nemám. Tak natočím si tak, aby se dívala na opičku. Tak. Teď to je opičce.
tady poprovázím, abych tady měl ten note editor pro materiály. A přidám opíšce nový materiál a řeknu, že se bude skládat z not. Lidově se tomu říká nudle. Kde on už mi tady vloží vstup z materiálu a výstupní materiál. Tak, já si tady přidám nový materiál, který už z not nebude. A bude třeba posunout modrá, protože bude modrej. Takže tady bude vstup. Tak myslím, že mi nezobrazuje náhledy, ale to se nemá nic dělat. Tak si ten materiál, když už mám vybrat nějaký materiál a dám add the new, tak on se jednoduše zduplikuje. Takže tenhle ten bude červená a bude červený. Tak tady si vložím vstup s tím novým materiálem. Vyberu ho. Tak trošku si tady skryju ty podrobné nastavení, které nepotřebuju. A dál si udělám třetí materiál, který bude bílej a který bude v podstatě určovat, jak se budou ty dva materiály mezi sebou prolínat. Takže tomu si dám texturu. Třeba ten wood. Tak. Vrátím se zpátky. Tak. A nechám si udělat černou. Tady si teda nahážu ty materiály, které chci, takže červenou, modrou. A teď můžete vidět, že na ten výstup se hnedka dostal ten modrý materiál, což časem změníme. A ještě ten průhovaný. Tak ta opička fakt nějak divně blíká. Tak, teď si je smíchám ty materiály dohromady, takže výstup z toho prvního materiálu vložím na vstup toho míchače, tady ten si smažu. Tak. A faktor, jakým se budou ty objekty mezi míchat, si vytáhnu z barvy tady toho objektu. Tak. Jo, tady jsem vložil další bedínka, která mě převede RGB hodnotu toho materiálu na hodnotu nějakou diskrétní od 0 do 1. Tak a teď doufám, že se dobrá vůle podaří a že tady dostaneme průhovaný materiál. Aby to bylo trošku efektněji vidět, tak tady vložím do té červené taky texturu. Třeba tady ten šum. A nechám si tím šumem ovlivňovat tu hrubost toho povrchu. Tak. Když se zobrazím ten. Tak můžete vidět, že on už opravdu míchá ty dva materiály mezi sebou. Včetně toho šumu. Tím se dá dělat celkem pěkné věci, včetně toho, že si třeba vy modelujete nějaký kanion a teď ten spodek toho kanionu chcete, aby byl nějaký skalnatý a na vrcholcích, aby byly zelená tráva, tak se dá udělat i to, že si prostě zamalujete ten spodek podobně jak v tom weight paintu, na bílou ten vršek necháte černý, pak to tady splácnete a máte to. Tak. Mně už teď nic moc pořádně nenapadá, co bych vám v tom dál předvedl.
Takže... Jo, to je dobrá připomínka. Jestli jste někdy už teda dělali v nějakým 3D programu předtím, třeba v tom 3D studiu, tak určitě máte nějaký svoje výtvory, nějaký svoje modely a rádi byste je dostali do Blenderu, abyste s ním mohli pracovat třeba na Linuxu, tak se tady samozřejmě dá importovat z různých formátů Google Earth. Zajímavý je projekt Collada, který se snaží být takovým univerzálním formátem. Je to v podstatě XML zápis té geometrie těch objektů, jejich materiálů a podobně. Stejně tak se do ní dá taky exportovat. A zajímavá funkce je append, že když už teda máte nějaké svoje projekty na disku a teď víte, že třeba tam v té scéně máte nějakou lampičku, kterou byste chtěli v tom svém aktuálním projektu použít, tak si přes append, doufám, že to tady neumře, protože mě to doma občas padá při appendu. Tak, nějaký objekt. Nevím, co to bude. Ale zjevně se to přitom zrovna zaseklo. Zase, že ožil. Tak. Takže se zase předtím čtyřikrát pomodlit, aby to neumřelo a snad to bude fungovat. Když jsem teď tak ještě koukal, tak Blender také umí samozřejmě animaci postav přes pomocí kostí. Tak, co si ukážem, tady na panákovi. Kdy můžete vidět, že na ten základní model toho panáka jsou namapované kosti, jako kdyby jeho kostra pro ruku a nohy a podobně. Takže já, když si budu chtít třeba hejbat s jeho torzem, tak chytnu tady tu kost, dám G a ty nohy už se s námi přizpůsobí tomu, co s ním chci dělat. Asi bylo vhodné říct, že toho panáka jsem nedělal já, ten je dostupný na internetu. Stejně tak tady funguje inverzní kinematika, takže, což je to, že když chcete animovat třeba tu postavu a chcete, aby tou rukou na něco sáhla, třeba na tu knížku, tak vás nezajímá, co, nebo by nemělo zajímat, co dělá ten zbytek té ruky, ale měl byste chytnout jenom tu ruku a natáhnout na tu knížku a ten zbytek už by se měl sám pohybovat v nějakých rozmezích, aby se tu ruku tomu panákovi nevyvrátili. Což tady samozřejmě v rámci možností mu vyvrátit nejde, ale ten zbytek té ruky už pěkně sleduje tu původní ruku. Další zajímavou věcí jsou jsou i podrivery, což vám hnedka ukážu. Když se panákovi uspravil jeho výraz, tak se dají přes, můžu říct, nějaké klíčové pozice těch daných vertexů, třeba typicky zavřený oko, otevřený oko. A pak se dá říct, aby třeba xová pozice, no to beru dobře, tady tohle objektu ovlivňovala, jak moc on má to oko zavřený. Jo, on pak hýbe jenom s těma danýma vertexama a pak stačí animovat jenom tady ten jeden jediný objekt. A můžete tím nastavovat, animovat kompletně výraz toho panáka. Tak.
To mi ještě tak napadlo, že je taky na Blenderu celkem zajímavá funkce. Stejně tak mi tady tím... Když se do něj trefím... ...okem ovlivňovat, kam on se bude těma očima dívat. Tak, má někdo teda nějaké otázky? Prosím? Oblečení. No... Někde jsem onehdá viděl napsaný, že Blender prý oblečení neumí, ale není to asi tak úplně pravda. On ho neumí tak úplně ideálně, jak bychom si představovali. Ale když si sem přidám třeba krychly, typicky, na to si dám nějaký grid, což je mřížka. Jo, nějaká mřížka bodů a udělám nějakou větší, aby zakryla tu krychli, tak zase přes ty fyzikální simulace můžu tomu tady, přes takzvané softbody z toho objektu udělat nějakou tkaní, nebo udělat to měkej. Tak já chci, aby on počítal ty deformace do úhlopříček, protože to mám udělaný ze čtverců, tak to nechci. Já tak doufám, že to bude. Jo, kdo by to gravitaci. A kdo by to taky říct, že tady tohle to má fungovat jako deflektor pro, aby tím prostě neprošly ani částice, ani ty softbody objekty. Tak už by to mělo... Jo. Funguje částečně jako látka. Když si to pohrát s tím nastavením, ale nějak to v tom dělat jde. Tak, další dotazy? Do flashe. Pokud vím, tak... Jasně. No, dřív na to byl nějaký plugin, který se ale dál nevyvíjí a s tou aktuální verzí, myslím, ani nefunguje a i tak byl takový experimentální. Takže jediné, co mě napadá, si tu animaci prostě připravit, vyrenderovat si je, jít do nějakých SARI PNGček nebo něčeho takového, pak to narvat do toho flashe a tam na každý ten snímek udělat trace bitmap, jak bohužel teda nevím, no, není to ideální. Tak, další dotazy? Nejsou. Fotky, jak? Jako... Máte na mysli, že si uděláte fotku třeba tady té přednáškovky a pak do toho chcete začlenit třeba člověka, který prostě vstane a odejde. Do té už hotové fotky například. Například. No, asi by to šlo přes ty masky těch... Zpomalně. Přes ty masky, že byste si prostě před třeba, když jste tady šel za tou židličkou, tak si před něho dáte nějakou plochu, která bude se představovat tu židličku a zakryje toho člověka, stejně tak si se můžete pokusit si tu scénu celou vymodelovat tak, aby perspektivou se dělá do té fotky a pak se s tím pracovala. Jako jde to, ale je to celkem náročný. Už jsem to viděl, že to funguje. Jo, jak jsi mluvil o tom modelování podle nějaký předlohy, tak to není nic zásadně složitýho, stačí si v Vue nastavit
background image, nějaký obrázek na pozadí, nějaký tady... Otevřu. Třeba ten můj render. Tak už je tady na pozadí s nějakou průhledností, s tím, že je za ním vidět i ta mřížka a už se dá podle té předlohy modelovat. Tak, nějaké dotazy další? No? Mě by zajímalo, jestli hotové scény jde modelovat třeba a renderovat jenom jeden objekt nebo všechny na objektu. Jo, jak tam byl třeba ten výřez, tak jestli jde přímo jenom jeden objekt. Určitě. Asi bych to řešil zase přes ty vrstvy toho renderu, že bych si tady udělal, nevím, já si třeba tu knížku hodím do nějaké vrstvy, kterou jinde nepoužívám. Udělám si tady novou vrstvu. Tak, to byla 7. Takže 7 a chci, aby k ní byla samozřejmě i kamera, takže i tato. A myslím si to nastavím, jak chci, řeknu, že chci single renderovat jenom tu jednu vrstvu. Pustím render, jo. Dneska bych mohl, no, tohle bych mohl schodit a tohle taky. A mám jenom ten jeden objekt, který jsem chtěl. Další dotazy? No? Když mám třeba dva nebo tři objekty a chtěl nějaký z větších objektů těm dvou, třeba jedna dvojnásobek nebo tak, jak bych to možný? Mhm, určitě. Všechny ty operace, které s tím objektem děláte, ať už třeba, že si ho chcete posunout. Jo, to jsem taky měl zmínit, když už máte ten objekt nějak, třeba posouváte nebo měnit jeho velikost, tak stačí zmáčknout kolečko myši, naznačit pohyb, jakým chcete ten pohyb provést a on se zamkne na tu danou osu. Jo, a v tomhle momentě už si můžu třeba napsat, že chci posunout o 5 těch jednotek vpravo a posunout ho. Stejně tak, když ho zvětšuju, tak zase si ho můžu zvětšit na dvojnásobek nebo pětinásobek. Mě zvláštnu pětku nebo prostě čísel několikrát ho chci zvětšit. Tak jste to myslel? Já nevím, jestli vám tak úplně rozumím, ale máme scénu a vy chcete třeba zvětšit ten strom, řekněme. No, tak prostě vyberete ten strom, s tím si k němu ještě teda i dobejít, doselektovat, dovybírat ty jeho děti, protože on ten skript, ten strom udělá tak, že udělá kmen, namapuje větve a z těch větev další větvičky a na konci větviček jsou lístky a celý tak jako hodí pěkně do té stromové struktury, takže to chtělo vybrat i ty další. A zmáčknu S a pohybem myši měním jeho velikost. No to myslíte nějak úplně nějak? No, jasně. Tak já si ten strom teda zduplikuju. A ještě jednou na druhou stranu. Tak jo, tak jsem si vědomil, že jsem to ani nemusel dělat, že on tím, že je
ten kmen rodičem toho zbytku, jak se to dělá v ní. Zase S a když už jste třeba dvakrát větší, tak dám dvojku a je dvakrát větší. Takže takhle. Tak ještě někdo něco? Někoho napadá? No. Já bych se zeptal, vím, že je to takový objekt, který zvolil vymodelovat prakticky všechno, ale dá se pracovat zrušit tak, že jde dva objekty, takže on to například sloučí, udělá si průnik. Bulovský operace. Bulovské operace. No. Průniky. Určitě. Já jsem byl na housce. Tak, já to teda převedu na asi krychlí, bude nejlepší. Tak, udělám si tady druhou krychlí. Vrátím režimu, dám si tak nějak, aby do sebe pěkně zasahovali. A tady vidím názvy těch objektů, to je Cube 04 a Cube 03. Tak. Tady si vložím modifikátor, což jsou nějaký operace, které se provádí na tom objektu. Je tady ten subsurf, pak je tady lattice, to znamená, že já si můžu tam vložit objekt lattice a tím pak jako zjednodušeně tvarovat ten objekt, nebo si ho můžu namapovat na křivku. Když se tady včera někdo ptal, jestli u těch vektorových obrazů si se dá ten text roztahovat, když bude na té křivce, tak jo, tady to jde. Můžu si ten objekt jednoduše postavit po každých těch zrcadlit a je tady taky právě boolean, kde já vemu tenhle objekt a tak on bude mít boolovskou operaci s tím druhým, což je teda cube 004. Takže to sem napíšu. Tak. A už můžete vidět, že je to jenom průnik těch, nebo průnik s tím prvním objektem, s tím, tak si z něho můžu ten sjednotit. Tím výsledkem bude jeden objekt, můžu udělat taky jeho výřez, pak dám jednoduše apply, jo, on mě řekne, že tím, že ho zasáhnu do té geometrie, tak přijdu o všechny vertex grupy a podobné věci, což mě tak momentálně nevadí. A mám krychlí s výřezem toho prvního objektu. Tak, já nevím, kolik máme hodin. 12.04. Ano? Přes tildu. Takže já vám děkuju za pozornost. Ještě bych možná teda zmínil. Tak. Kde ten Blender na internetu najdete, takže na Blender.org. Česká komunita je na Blender3D.cz, kde je celkem frekventované fórum, takže když se budete chtít na něco zeptat, tak tady celosvětové fórum najdete na BlenderArtist.org/fórum a novinky na Blender scéně aktualizované třeba dvakrát denně na BlenderNation.com. Ty slidy pak budou určitě k dispozici v tom sborníku, nebo u mě na webu, takže si to nemusíte nikam poznamenávat, začít se stáhnout. Tak, děkuju. Kdybyste měli... nějaké dotazy, tak na mě, na Marka, nebo na Martina.